Vážení a milí posluchači i diváci, vítejte v Suterénu. Naším hostem je dneska Martin Fenin. Martin, ahoj. Ahoj. Martin je bývalý fotbalový reprezentant, talent roku, oblíbený terč bulvárních médií, no a taky brzy už profesionální MMA zápasník pod organizací Octagon. Fighter. Ano. Fighter. A ještě tuším, že bys rád přidal otec. Otec, ano. A manžel. A manžel, jo. Řekl jsi to úplně krásně. Martine, k Octagonu. Když přišla ta pozvánka, já jsem slyšel, jak to proběhlo, že si tě pozvali ve Frankfurtu na hotel a tam... Ne, tak to nebylo. Takhle to nebylo. Bylo to trošku jinak, teda jestli to chceš dopovědět, nebo to mám... Já jsem to četl z médií, tak povídej. No bylo to tak, že se mi ozval, vlastně, já bych se nechci kýcat, Pavel Novotný, je ten můj zrepurej, ale Ondra Novotný. My se samozřejmě, já ho znám od vidění, ale nikdy jsme se spolu kamarádi, napsal mi zprávu, že dostal číslo od Jirky Millera, což je fotbalový agent, a že by se mnou chtěli sejít, že mají první turnaj vlastně v Německu, Octagon, ve Frankfurtu, a že jsem tam hrál a že bych, jestli bych za něho nepřišel na hotel před tou turnajem, tam měli nějaký turnaj zrovna dva dny na to, že by se mnou chtěli sejít, abych jim pomohl s nějakýma kontaktama, takže já jsem nadšený samozřejmě, frčil, říkám paráda, tak si mi dají. Asi mi tam zaplatí samozřejmě letenku, jde mi asi něco na kafe a já se podívám zpátky do Frankfurtu, protože všichni ví, že vlastně já k tomu městu mám vztah. Takže jsem byl nadšený, že budu moct pomoct. A takže jsem přišel na hotel, tady s tím. A no, to jsme se ani moc dlouho nebojili, oni na mě vybalili, jestli bych náhodou nešel jakoby do ringu. Tak jsem se na ně podíval a říkám, jsi nějaká skrytá kamera nebo co, říkám, jestli můžu říct, tak prostě se neposrali. No a oni jakoby to nějak zobalili a řekli prostě nerozhoduj se hned, prostě měj to v hlavě, určitě ten Frankfurt nepotřebujeme pomoc, tak prostě jenom si to takhle prostě nějak nech projít hlavou. No, takže vlastně to bylo, jak bych to řekl, no, taková prostě, to bylo až tak nečekaný, ještě jako mě to ochromilo a začalo mi to docházet až doma, když jsem to řekl manželce a manželka byla ta, která to vlastně rozlouskla, protože mi řekla, že bych byl blbý, kdo to nešel a to mě ještě víc zarazilo, takže... Mě vlastně nalomili také dvakrát a zlomili. Když jsem se díval na promo video přímo od Octagonu, které prezentuje to, že ty budeš v kleci, tak úplně na konci tohle videa tvoje manželka říká, myslím si, že to nezvládne. Tak jak to do sebe zapadá, že tě k tomu dokopala, ale zároveň ti podle videa nevěří? No ona mi to řekla takhle, byl bych do toho nešel, že to stejně nedám, ale že prostě... Tak tam je totiž, to jsem taky už někde říkal, ale tam jde o to, že já jsem skončil v roce 2018 a s ní jsem začal vlastně s manželkou 2020, takže ona vůbec celkově fotbal nesleduje, mě už nezažila dávno jako fotbalistu, jako profesionální sportovce, takže prostě ona mě nezažila tady v tom režimu a myslela si, že prostě už jsem natolik jakoby znavený, že bych to prostě už se prostě nedokážu namotivovat a prostě všichni ví, co to MMA obnáší, co se trošku v tom orientuje, takže prostě na rovinu řekla, že si myslí, že to nedám. A když teď vidí, jak trénuješ, jak makáš, tak mění se to? Začíná ti věřit? No, ona je hodně negativní, ona je policistka, takže ona je taková degenerovaná tu prací, takže tam jí každý lže. Ale jo, už asi jo, ale jakoby ještě mě nějak, jakoby to, ještě mě nějak, nejsou to ještě žádný mexický vlny doma, ale už vidí, že prostě to je něco jiného, trénuju 6x týdně, takže to vidět musí, no. V jaké fázi tréninku jsi teď? Už jsi dostal ránu? Nedostal. Všichni mi říkají, že tam se asi budou dít věci, tak všichni čekají. Tam se teprve ukáže, jakoby, jak dokážu nějakou ránu přijmout nebo ne. Dělám pokroky, ale... Je to těžký. Ani ne fyzicky, ale jako hlavou. Mě bolí víc hlava po tom tréninku, protože já jsem sice profesionální sportovec byl, ale ty pohyby jsou jiný, koordinace je jiná, takže mě učí vlastně pohyby a vlastně mě trvá strašně dlouho, než to jakoby pochopím, než jakoby to sladím, takže s těmi nevycházejí kroky, nevycházejí mi trány, připravám si, jak ještě když jsem, já jsem v Gorilla Gymu vlastně u jedno z našich nejlepších trenérů, u Pepi Krále, ostatní fighters, Octagonu tam jsou, takže se člověk cítí, jak byl zvyklý z toho fotbalu, že prostě mu to jde, tak prostě se cítí jakoby fakt blbě, ale narazil jsem fakt na super partu. Vzali mě mezi sebe a pomáhají mi, jakoby. Kdyby asi tam měl pocit, že jakoby se mi smějou, tak bych to asi ne zabalil, ale bylo by to těžší, no.
A když jsi tam přišel úplně poprvé, nebyla ani ta prvotní reakce nějaká, že aha, Martin Fenin, fotbalista, bude si tady něco dokazovat? No to jsem měl strach velký, no. Oni jakoby, poprvé jsem tam přišel, tak ten OKTAGON se mnou vzal vlastně kameratým, aby jsme udělali takovej spontánní první, abych já nevěděl, tam ani ten trenér nebyl, přišel potom, abych jsme o sobě nevěděl, aby to bylo spontánní na to natáčení toho dokumentu. K tomu dokumentu se pak vrátíme. A takže byli super. A vlastně pak to trošku povolilo, my jsme pak jednou šli, ještě na začátku jsem ještě si mohl dát nějaký pivko, to asi můžu dát teď taky, když mám čistý listopad, suchý listopad. A seděli jsme toho pivka a říkám jim, jako, že prostě asi chápu, že z toho nejsou nadšený, že mě musí také trénovat. A mi říkají, ne, naopak, nás v sere jako fightery samozřejmě tady ty Clash of Stars, tady ty kraviny, nebo prostě když se to už prostě, když už je to moc. Ale ty jsi profesionální sportovec, proti tomu nic nemáme. Jsi prostě sportovec, který prostě dělá sport, takže my to jakoby uznáváme. I když řekl, že vlastně na první dobrou řekl, že do toho nechce jít, že prostě trénuje fightery a prostě, a když mu řekli, že to je na 12 měsíců, 10 až 12 měsíců, tak řekl, OK, do toho jdu, protože to je dostatečný čas, aby jsme za sebe neudělali blbce, jak já jako trenér a on jako fighter, takže na to konto, že to je takhle dlouhá příprava, tak řekl, že do toho jde se mnou. Teď si nadhodil Clash of the Stars, kdybys dostal býval pozvánku tam, jak by si s ní naložil? Já jsem ji dostal nepřímo, nebo můj kamarád Petr Pešl, který vlastně pomáhá, začátku pomáhá s Instagramem, pomáhá mi vlastně tady s merchem a takovýma věcma, tak tady v tom, tady v té bandě tady těch lidí je, má tam myslím někoho pod sebou, nějakýho influence, jak se to jmenuje, který v tom byl a na nepřímo mi řekl, že ho oslovil, jestli bych do toho šel. Myslím, že řekli 300 tisíc. A já jsem řekl, že na to mám názor úplně stejný jako každý sportovec. Jako na jednu stranu, v dnešní době prostě, jestli něco úspěšného, tak prostě někdo ten nápad měl, klobouk dolů, běží jim to. O tom žádná. To jsou šikovní, strašně šikovní. Je to biznis, vymysleli to. To já uznávám, ale prostě neuznávám. Prostě to je trapný. Je to fakt, je to parodie. A já jsem řekl na to konto 300 tisíc, dobře, dej mi 500 a půjdu do toho s tím, že jsem řekl, že když si mi ti 500 dají, tak tam přijdu, budu dělat, že se připravuju, spadnu v první sekundě a řeknu, a prostě byl lepší, vemu si 500 tisíc a řeknu tak, plpci, díky za 5 kilo a jdu domů. Ale jako naplno mi do toho nešel, protože to fakt jako neuznávám, je to fakt, takhle, já jako profesionální sportovec, myslím, že bych se asi víc v životě schodit nemohl, kdyby do toho šel. Ty ostatní chápu, že to jdou. Ale jako profesionální bývalý sportovec asi by to bylo totální strapnění a asi bych se schodil. Nebojíš se strapnění v oktagonu? Nebojím, protože jestli to dám, takhle já to dám, ale jestli to dám zdravotně, protože mi 35, zatím to všechno běží super, musím zaťukat, ale jestli to dám zdravotně, tak jako se toho nebojím, protože za těch 12 měsíců, to jsem si taky nastavil, já prostě chci říct, s tím trenérem. Hele, dali jsme to všechno, víc jsme to dát nemohli. A to pak prostě, jestli prohraju, tak prostě chci prohrát se vztyčenou hlavou, prostě dát to všechno. Když prostě budu dostávat, tak se snažím vydržet co nejvíc a prostě snažit se prostě dát to všechno, aby ty lidi viděli, že jsem to prostě nevypustil. Takže strapnění, se asi strapnit nemůžu. Když tady tu přípravu dám celou, tak to už sám o sobě jakoby klobouk dolů. Ty se hodně těšíš na frankfurtské publikum, protože všichni vědí, že ve Frankfurtu tě lidi mají rádi. Není možné, že by proti tobě vytáhli nějakého soupeře, koho by lidi měli v Německu ještě radši? No tak v Německu asi 100% budou mít někoho radši. To já vůbec jako, já se, bavíme se o Frankfurtu. Tam samozřejmě někoho nevytáhnou, protože by byli sami proti sobě, kdyby někdo proti mě nešel, aby proti někomu taky nešel. Samozřejmě asi můžu odřít soupeře, ale nikdo není debilní, aby šli proti sobě dva lidi z Frankfurtu, takže to se stát nemůže, takže Frankfurt za mnou bude stát vždycky, takže to se nemůže stát. Samozřejmě, když budou chytrý a vytáhnou někoho, kdo... Takhle, nejlepší to, co vlastně chceme, chce i OKTAGON, chtěl bych asi i já, i když jako neříkám chci, se prostě připravu, ale bylo by fajn, kdyby se jim povedl podobný příběh nějaký bývalýho fotbalistu, který už taky skončil, nebo je na konci. A aby jsme měli stejnou startovní čáru a nejlépe, aby to bylo s nějakým konkurenčním klubem, Dortmund, Schalke, něco takového. Přitom si myslím, že by to mohlo ještě dostat takový jiný náboj, že by ty fanoušci fakt ještě vyloženě by si řekli, je hele, to fakt jako, to je náš oblíbenec, váš oblíbenec, tak by do toho šli víc, takže tohle by bylo asi nejvíc fajno.
Napadl tě už někdo konkrétní, třeba z Schalke Dortmundu, kdo by to mohl být, nebo s kým by si třeba chtěl vyřídit účty, pleci? Vyřídit, ne. My jsme právě ptali z Octagonu, jestli mám někoho, s kým bych jakoby, si chtěl vyřídit účty, ale já jsem takový nikdy úplně konfliktní nebyl. Navíc jakoby, to je tak strašně to síto vlastně, tak nevím, kde bych jako mě napadl, jaký hráč tady zrovna v takovýhle fázi, jako jsem já, že jo. To prostě, řekl jsem, že nevím. Řekl jsem pouze, že by bylo fajn, kdyby to byl někdo lokální. Ty vlastně ty fanoušci jsou třeba, jsou jakoby na sebe, jakoby nemají se úplně rádi. Plánuješ z toho zápasu dělat i show, co se týče té jako nadsportovní fáze? Když se podívám třeba na oktagony, tak teď letní oktagon ve Štvanici, hlavní zápas Karlo Svémola, a ten tam přišel, nechal se snést na trůnu z horních pater. Přemýšlel jsi už o nějakém svém nástupu nebo o něčem takovém? Si nemůžu jakoby dovolit za prvý, tam nejít, tady prostě tady v tom sportu nejsem doma, že jo. Musím tam jít prostě, a to i říkali, že vlastně proto mě začali trénovat, já jsem jako tam přišel pokorně, že prostě vím, že tam prostě nic neznamenám, nic neumím, takže to ne, to oni si to můžou asi dovolit, no navíc já si myslím, že já jsem to nevěděl, já jsem nejdřív nechápal ten trůn, ale já jsem to pak pochopil, že to vlastně je Tyson Fury ve Wembley. Takže pak jsem to pochopil, proč to udělal, ale tohle já určitě tam nebudu žádný z toho dělat show. Já si možná, nevím, tam adrenalin byl asi šílený, asi možná, kdybych vyhrál, tak možná pak bych asi se pustil nějaký emoce, ale předtím ne, protože člověk neví, jestli to trošku fakt nedostane, že jo? Takže já nechci, tím, jak si v tom nejsem jistý, tak a vlastně ani jistý nebudu moc, že jo? Já sice budu něco trénovat, ale jakoby ten fight, to bude poprvý v životě a ten, co se mnou dělá, takže jako určitě si nedovolím mít nějakou, jakoby, nějaký silný slova předtím, než do toho půjdu, no. než to skončí. Carlos Vémola takhle, jak jsi zmínil, vzhlédnul k Tysonu Furymu. Máš ty nějaký svůj vzor v MMA? V MMA ne, ale mám od malička, jsem měl Mike'a Tysona, takže já si pamatuju, jako malý, jsme vstávali o půlnoci, si pamatuju jednou, to bylo nějakou mistrovství světa, nevím, co to bylo, a táta mě zbudil v jednu ráno, abych se na to podíval, to bylo nějak v té desáté vteřině, jako sundal, jak byla ráno, byl konec, takže jsem vstal jednu a za desáté vteřině bylo po. Takže jakoby mě ten bojový sport nějak jakoby nikdy jako nezajímal, ale Mike Tyson jsem měl od malička rád. No. Po deseti vteřinách konec, dovedeš si představit takový konec, kdyby si tam byl jako vítěz, nebo jak by si představoval svůj ideální zápas? Byla by to rychlovka, nebo bys to tahal do víc kol? Tak asi ideální byl, bych ho trafil na první dobrou, že jo? Ale to by zase bylo, nad tím jsem taky přemýšlel, ono by to asi bylo jako potom strašně ponížený, že by řekli, prostě to je trapný, že jo. Když se člověk připravil 12 měsíců, aby mu dali nějakého šaška, který prostě se nechá trefit. Takže asi ne. Jako nechtěl by být nějak hodně zmydlený, ale chtěl bych asi, aby na 100%, tak jasný, vyhrát chci, ale prostě by bylo vidět, že dokážu chytit nějakou ránu a že se dokážu, jakoby, že jak si všichni myslí fotbalisti, jsou baletky, že to prostě po první ráně nezabalím. Tak asi ideální průběh byl, aby to bylo nějaký vyrovnaný, abych třeba pár rán schytal a bylo vidět, že prostě tam ta vůle se zvednout a zvednout ne, spadnout nechci, ale aby prostě jít dál. Takže chci, aby to bylo vidět, že oba dva něco jsme se naučili ty 12 měsíců a já vyhrál. Už jsme se bavili o tom, že ránu si ještě nedostal, ale tak už trénuješ nějakou dobu. Zajímalo by mě, jestli tušíš, jestli budeš lepší v přijímání nebo v rozdávání rán. Já takhle. Já to vždycky laicky, jako tak nějak se snažím to, mě učil vždycky táta, prostě myslet na to, jakoby, no, jenom logicky, jo. Tak já nevím, tak ty se hraju za řepory na jaře, že jo, na jaře. No a tam jsem dostal ránu, a tam jsem vlastně frajer vypnul, vlastně zlomil mi nos, tady vlastně, že to mám, jakoby, tady mi vlastně to nenalomilo, takže a vypnul mě, a to si myslím, že takovouhle ránu, jestli dostanu, tak to asi nedostanu v tom MMA, nebo dostanu, ale asi od nějakého pořádného fightera, takže já si myslím, že schytávat umím z toho fotbalu. Máš jako bývalý fotbalista třeba výhodu, co se týče úderů do nohou? Ne, no to je sranda, to je super, se na to ptáš. My jsme byli v tom Německu, že jsme natáčeli ten dokument a natáčíme různý zajímavé věci, tak tam je největší lokální hvězda Christian Eckerling. Navíc on je ještě vyloženě z toho, jakoby takovýho toho, s těma Raudis a frankfurtskýma fanouškama, jak fakt spjatej. A takže jsme s ním natáčeli, bylo to zrovna den potom, jak tam měl rozlučku ten můj kamarád, jsme hráli vlastně na hlavním stadionu. Já přišel na ten trénink, říkám, ale já vlastně trénovat nebudu, se něco stane, jsme mě včera byli do 4 do rána, nikdy tady neskutečně, on se smál.
říká, že to chápe, že všechny taky zná. A říkám, a víš co, já se převlíknu, rozcvičím se, ty si trénuj a uděláme třeba jenom kopy, to si myslím, že dám. No a ty kopy jsou vlastně to, co vlastně je strašně těžký pro mě. Já celý život jsem uměl kopat, nebo umím kopat, a říkal jsem si, to bude moje nejsilnější stránka, ale tam je to úplně jinak. U fotbalu člověk, když se třeba kopnul, tak všichni říkají nohu pod balón, aby si pod tím byl. A tady to je úplně jiný pohyb. Nekopeš vůbec nártem, kopeš holení, což vlastně já neuměl, takže jsem si říkal, že to propnu kola. Takže to je právě ta zajímavost. Člověk si na to kopání je úplně jiné, než u fotbalu. Kopání je úplně jiné, co fyzička a příprava, co se týče běhání, posilování. Tady to je tak, že běhání, že tam se všechno dělá, jakoby ta fyzička získává na té žíněnce. Že nikdy nechodíš běhat, já chodím jakoby jednou týdně na 50 minut, to je takový, aby člověk měl tu všeobecnou, ale jakože vyloženě velký běhání to není, no. Ta fyzička je právě, tam je to strašný, že já ji mám, nějakou normální všeobecnou, ale říká se tomu pasování. Já myslím, že to říká takový to, že člověk vlastně seš v sobě a vlastně se... To, co se ti vlastně stane, když začnou boxovat, a pak se vlastně pustí, že jo. A tam je to, co vlastně tam se pozná, tam vlastně ztratíš nejvíc síly v té pětiminutovce a tam vlastně tam je to rozdílový. Tohle vlastně musíš ustát, protože když se pak z toho dostanete oba dva nahoru, tak na tom tréninku vlastně to děláš chvilku a když se z toho dostaneš a on tě pustí, tak ti spadnou ruce a ty je prostě nahoru nedáš. A to je ten největší průšvih, protože jak nedáš ruce před obličej, tak ti někdo trefí a končí. Takže tam ta fyzička nejvíc budu muset nahonit, no, protože tam na té zemi to pasování, to jsou slaboučky. No. Teď, jak to popisuješ, tak je vidět, že už tomu sportu rozumíš o dost víc než dnešní divák. Překvapil tě v něčem? Zjistil jsi o něm něco, co by tě dřív ani nenapadlo? Když teď trénuješ? No, asi jakoby, až když jsem teď dělal, já to dělal dvakrát s tím, no, tomu se říká to pasování, že vlastně si člověk neuvědomí, že tam to člověk dá i ten adrenalin na té zemi, ale pak vlastně vstane a pak musí jakoby dát ty ruce nahoru, protože vlastně člověk si tu hlavu pořád musí kránit, to se on tomu říká, jedna bije, druhá kre. Vlastně, když boucháš, říká jedna bije, druhá kre, tak vlastně pořád musíš si bránit obličej. No a to je to, co jsem asi jakoby nevěděl, že to je na tom to nejtěžší, no, že vlastně ty ztratíš tu sílu a pak ne o tom, že bys to tý zemi neudělal, ale že pak se zvedneš a pak teprve vlastně pokračuje a tam je to nejdůležitější. Jo. Teď se přenesem na půl k fotbalu. Jeden z tvých známých výroků, a ty to opakuješ často, je, že jsi vždycky rád nasimulovat penaltu, že to je výhra, no. Že v podstatě přehraješ proti hráče, no. I rozhodčího a prostě si hrdina. V MMA se simulovat asi moc nedá. Dá se tam takhle nějak podvádět? Vymyslet tam něco jako... Já už jsem vymyslel, ale já jsem to nevěděl, mi to jako nechtěně jakoby řekli. Je tam úder, když tě kopne do koulí, tak to se nesmí. A je 5 minut pauza. To znamená, že když to nasimuluješ, tak máš 5 minut a to je fakt jako, to je kurva hodně času. To znamená, že když to vlastně se tam stalo tomu Christianovi Ekerlingovi v tom prvním zápase před tím 3-4 měsícema a oni ho obvinovali. Oni to pak vlastně kvůli tomu, já nevím, jak se to řekne anglicky, oni nějak tomu říkají, že ten zápas vyhrál a oni ho pak zpětně anulovali, že to je nerozhodně, protože dvakrát po sobě, já to neviděl v tom hlediště, že tam těch 12 000 lidí úplně řvali, atmosféra jako kráva a on najednou šup, ve 20. týdně na zemi, říkám, co to je konec nebo co? Ne, to je koule a máš 5 minut pauzu. Takže když můžeš vlastně, když nemůžeš a on to blbě udělá a nasimuluješ, tak můžeš 5 minut získat. Teď ještě k té samotné pozvánce, když vyšlo na veřejnost, že budeš bojovat. Zaregistroval s nějakou reakci někoho slavného, teď myslím konkrétně třeba od Carlose Vémoly, protože vy se znáte, ty jsi byl v jeho show, tak napsal ti třeba něco, nebo? No, my se jako asi až tak, na sebe ani máme čísla, takže zaregistroval to asi, ale to je právě ono, to je otázka, na které to koukají vlastně všichni, tedy ty fighteri, na to koukají skrz prsty, že jo. Ale jako musím říct, že jsem měl spíš pozitivní jakoby ohlasy. Já jsem to říkal vždycky, já jsem v Německu a v Čechách jakoby vnímají jako den a noc.
tam mě mají rádi. Jako ještě vlastně, protože jsem, což je prdel, Německo vlastně si myslí, mě mají rádi, protože jsem, po tom, co jsem přišel k největší, tak jsem zůstal skromnej a takovej. A tady zase jsem byl, šel do, jakoby do Německa a peníze, stoupil mi slápa na hlavě, že se den jako noc. V Německu to úplně super vnímali a v Čechách, samozřejmě kromě těch debilů, co mě vůbec nezajímají na těch různých těch komentářích, ale většina lidí, všichni kolem mě, všichni, co mě volali, bývalí trenéři, i lidi z fotbalu, kteří říkali, že to je pro mě strašně super a že mi jako přeju hodně štěstí. Když tě v Německu vnímají jako den a obecně se tam asi cítíš mezi lidmi lépe, proč tam nežiješ? Umíš německy, donedávna si měl ve Frankfurtu byt. Proč si tam nezůstal po konci kariéry a žiješ tady v Česku, kde jsi jako ta noc? Tak protože zase, jako, ať je to taky, tak pořád tady jsem doma, že jo. Tady, prostě mluví se tady česky, já nechci mít prostě mít děti, já prostě nechci. Jsem tam jakoby šťastný, když tam jsem, ale to prostě to bych tam musel mít, to by musela být shoda okolností, kdybych tam tenkrát končil tu kariéru, měl jsem třeba německou přítelkyni, co jsem jednu dobu měl, tak by to třeba eventuálně dávalo nějak smysl, ale jako takhle už to nedává, to bych musel manželku odsaď vytrhávat, to nejde. Myslíš, že to rozdílné vnímání vůči tobě od Němců a Čechů je dáno nějak i rozdílnou mentalitou těch národů, anebo je to prostě tím, že v Česku se zapsal nějak a v Německu se zapsal jinak? Je to mentalitou, to samozřejmě. Tam si vás prostě víc váží jakoby fotbalisty. A ta byla doba hlavně, teď bude ta knížka s tím Kubou Kovákem, to si myslím, že bude hit, protože tam vlastně to řeknu. Já jsem vlastně nikdy nic pořádně řekl, člověk si jakoby nechává mlátí přes držku od těch novinářů a vlastně se k ničemu nevyjádří. A tady to bylo tak, že v té době, když já jsem začínal, tak tady byl bulvár úplně v největším hypu. To tenkrát prostě to byly prasat a všech prasat a to každý potvrdí, to prostě nemělo společného s ničím. To byly prasata, prostě to teďka můžu říct, každý, kdo v tom bulváru dělal, tak ty lidi zaslouží normálně, aby přejel auto. Fakt normální hnůj. Nevím, jak to popsat, už jakoby jsem nad věcí, ale prostě to si tady člověk mohl napsat, že si znásilnil dítě a nebyla to pravda. A nikoho to nezajímalo, neměl si žádnou obranu, teď si ten bulvár mohl dělat, co chtěl. A prostě tady jsme tenkrát, já jsem byl do 20, po tom euru, když jsem byl ta hvězdička, že jo, tak jsme se tam porvali před tou kosičkou, oni si mě vlastně zaškatulkovali a pak jsem vyhořel měsíc na to, dva měsíce na to ve Frankfurtu, naboural jsem auto a už to jsem nojil a vlastně už jsem se z toho nedostal, takže tady se z toho ani moc jako v Čechách moc nejde dostat, no, když oni nechtějí. Takže já jsem velková, já jsem tomu některé věci asi potom nahrával, ale jako byl jsem vyloženě oběť bulváru. Teď si toho o bulváru a o bulvárních novinářích, pokud jim vůbec můžeme říkat novináři, řekl hodně negativního. Zažil jsi někdy od novinářů, že by ti naopak někdo pomohl, že by tě třeba tak trochu vytáhl z něčeho, že by se tě zastal, dal ti příležitost něco objasnit? No, jako pak asi to bylo právě, když člověk pak končil, že to už pak jako je, jak to řeknu, to bylo prdele, že jako, když jako to mám říkám to v té knížce bude zajímavý, já to vlastně mám samé na rovinu, že tam to bude krásně udělané, to bude vlastně, co se o mě napsalo, jak to vidím já a důkaz. Takže pak tam budou samozřejmě věci na rovinu, které člověk ani neví, co jsem udělal, třeba nějaký půlce, takže asi jakoby, tam některé věci jako dosti sám na sebe napráskám, ale jakoby tam člověk až teprve uvidí, že to, s jakým jsme žili jakoby úplně v světě virtuálním, že to úplně to, já řeknu jenom ve zkratce to, jak jsem měl, jestli je tím člověk zamyslí, tak jsem měl, jestli člověk má brečet, smáce, nebo já nevím, prostě to, já jsem měl 2 až 10 let za loupežní připadení, jako to si člověk, jako to, až si člověk bude žít knížku, tak si řekl, to se nemohlo tomu Feninovi stát, to se prostě nemohlo stát, protože to je, aby si někdo vymyslel to, že prostě já mám loupežní přepadení 2 až 10 let, já jsem se dělal u televize. Každý den koukal jsem na ty televizní zprávy. A Fred přepadl někoho na pumpě, bodnul ho, hrozili mu až 4 roky. A měl 2 až 10 let. Jenom proto, aby mě ty svině mohli nechat odposlouchávat. Takže jsem dostal z krádeže překvalifikovaný na loupežní přepadení. Od Freda, který se ani nedotkl, zrzavý blbec, který mě vydíral v první fázi toho, abych mu zaplatil peníze. Jsem rozbil telefon, který jsem mu, že jsme ho zmátili, blablabla, vydíral mě. Takže samozřejmě státní zástupce pozastavil vydírání,
svědek, který u toho byl na té pařížské, trafikář, který upovídal, že se nic nestalo, že se nikdo nedot, že nás provokoval, tak tu jeho výpověď prostě dali z toho spisu pryč. Prostě to, no takhle, já to nebudu předbíhat v té knížce, ale to je prostě to je neuvěřitelné. Ale už jenom sám o sobě. Jak já můžu, i kdybych ten telefon ukradl, i kdybych mu dal facku, tak přeci nemůžu mít 2 až 10 let, ne? Jak ses v těch letech, kdy tě podle tvých slov bulvár takhle drtil, cítil? Mně totiž napadá, jestli náhodou se z toho nestal takový začarovaný kruh, kdy prostě ty ses o sobě dozvídal hrozné věci, které podle tebe nebyly pravda. A mohlo tě to teoreticky prostě psychicky natolik jako zdrtit, že ti to potom ten život mohlo vlastně zhoršit a aféry s alkoholem nebo s prášky, že jo, no, vypadnutí z okna, jestli se to náhodou vlastně nestavilo samo na sobě. No to je právě, říkám, tu knížku, ať si každý koupí, protože to je jako to mi to neuvěřitelně ovlivnilo, jakoby život, hlavně jako teď do budoucnosti, ono mě trvalo, když jsem skončil, já jsem pak skončil ten fotbal, ukončil jenom proto, že už to byl prostě nějaký, Milan Baroš řekl krásnou věc, že mi bylo 21 mi bylo, tak si čet noviny v tom rádo v autobuse, říká, Feňa, ty jsi první frajer, který je po 4. restartuje kariéru mu 21. No tak fakt tak bylo, oni prostě ty novináři byli tak prostě tak debilní, nebo tak účelový, že prostě těm lidem nutili, že já jsem hrál Bundesligu, já to hrál stabilně, vůbec nikdo nekouká na to, že hrál stabilně 2 roky, já jsem nevynechal na západ. A oni psali už po půl roce, že už jsem prdeli, že restartuju kariéru. Jak může člověk restartovat kariéru, když je v reprezentaci a hraje Bundesligu, je mu 21, hraje stabilně Bundesligu, ale tady prostě to podávali, takže restartuju kariéru. A vlastně mohlo se to pak začarovat, ale vlastně se toho člověk nemůže dostat z toho kruhu, prostě ten lidem nevysvětlíš, oni to vidí v novinách, vidí to v televizi. A když jim tvrdí něco jiného, tak si říká, že si něco nalhávám. Takže vlastně já jsem vlastně restartoval 21 let kariéru a pak prostě ve 30, když jsem byl v tom Mansdorfu, tak tam jsem vlastně začal později, měl jsem asi super kamaráda Frtěla Zdeňka Frtěla, trenér. Hned v první zápas jsem hrál, začátku jsem dal góla. Všechno vypadalo super. A měli jsme hrát další zápas, už jsem byl připravený. A Frtěl řekl, ale nám se moc nedaří, kluci tady nějaký jedou 20, odložíme si zápas, ať se trošku jakoby, dáme si nějaký přáteláček. Tak jsme si dali přáteláček a řekl, ani hrát nebudeš tam, poslední 20 minut se chci tam. Tak jsem naskočil a šel jsem do souboje a vystřelil jsem, a jsem se vohnal a přelomil jsem si ruku na půl, vlastně šrouby. A tam normálně ve 30 letech normálně mi nějak škublo a já jsem řekl, že to už není možný, co se mi to děje. A normálně jsem ze dne na den, vánocí, že prostě já už nemůžu. Nemůžu a 2 roky jsem se zavřel doma a prostě nikam jsem nechodil, byl jsem chlastal, ale jsem byl celkem jako spokojený, jako tam ve 30 to přišlo a 2 roky jsem prostě najednou, to na mě všechno dolehlo, tady ten tlak a já jsem, jak jsem byl sám, tak jsem si konečně jsem se cítil jakoby svobodný, že vlastně tím, jak jsem nikdo nehrál, tak mě nikdo nehodnotil a já jsem si mohl dělat, co chci. Takže éra chlastání přišla až v těch 30 letech a nebyla tam nikdy dřív, jako tobě psali? No tak jako jsou, každý auto jezdí na něco jiného, že jo? Já jsem byl vždycky ten, který prostě si dá rád skleničku, ale říkám to taky v týdnice, já jsem nedostal jedinou pokutu za chlast, já jsem ve slávě, kolikrát jsem chodil dýchat, nikdy jsem nic nenadýchal. To se prostě tak nějak jakoby vezlo, jako tak zajímavé, říkám to bude v týdnice všechno jakoby černý na bílém. Už knížku zmiňuješ po třetí a teď je podzim roku 2022. Ona měla vyjít už docela dávno, podle původních odhadů nebo podle původních tvrzení. Proč ještě není venku? No, to musíte Kubíka Koháka se zeptat. On si s tím dává záležet. No, teď jsme zrovna byli v divadle se ženou, za kulturou. On tam byl taky, Broadway. Tam žena se už ptala právě, tak jako co, jako napíšeš to už někdy, nebo to? A on říká, přepisuju a říká, počkej, teď je ten fight, teď jako na Vánoce, to vydává každý na Vánoce, chceš být 15. někde mezi těma knížka, ne, počkej si, v dubnu to vydáme, budeš na Vánoce se každý vydává knížky, tam bys byl nějaký 15. pořadí, budeš číslo 1. Takže teď už na 100% bude, už to má, říkal, že už mu chybí snad jenom nějaký 2 hodiny přepisování, protože my to nahráváme, když spolu jsme, tak vlastně on to nahrává, je to do telefonu. Říká, že poslední 2 hodiny přepisování mu chybí.
Takže na 100% to bude na jaře a on říká, máš narozeniny v dubnu, je to v červnu, máš fight, ideální, že si myslím, že to bude v dubnu na moje narozeniny. Proč jsi vybral jako autora knihy o sobě právě Jakuba Koháka? Ale mě to říkali už od nějakého pádu v okna 2012. Mi říkali všichni, prostě, co mě fakt znají. Jako to by se dělo věci, že to je uvěřitelný. Ať už to byly, bych tady musel jmenovat x milion, co se mi stalo. Říká, ty prostě, ty jsi tak neskušený, ty prostě musíš napsat knížku. Prostě musíš napsat knížku. A říkám, no, dobrý, to. A pak jsme se prostě seznámili v tom období, jak jsem měl, jak jsem vypnul. Jak jsem nemusel trávit, jak jsme se jako víc potkávali jako po Praze. Za písničkou s Kubou a jak jsme se o tom bavili. A my jsme si strašně jakoby sedli jsme kamarádi a ono tady to prostě nejde právě novinářovi jako jen taky, kterýmu nemáš jakoby vložně vztah. U něj je vidět, že je to fakt strašně zajímá, je to fakt kamarád, pomohl asi skoro nejvíc tenkrát vytáhnout ty dva roky, jak jsem byl v tom IKEMu potom, tak byl asi jeden z těch, co mi nejvíc pomohli mě z toho jakoby dostat, abych se postoval. Takže prostě mu strašně věřím a aby tady to člověk mu dal na papír, tak asi to musí být fakt, ta chemie musí jakoby být mezi těma dvouma a to on je, no. Pro koho ta kniha bude určená? Já chápu, že odpovíš možná pro všechny, ale mají číst lidé, kteří se chtějí inspirovat, nebo lidé, kteří se chtějí pobavit, nebo lidé, kteří tě jako nemají rádi a chceš je tím zlomit? No takhle, za jednu stranu to za sebe asi dostanu. Mě to pomůže asi možná i mně, jakoby asi to jakoby konečně odhákovat a jakoby poslat to za sebe. Já už jsem smířený s tím, že fotbal prostě, než pozor ještě potom fajtu, jestli se to nepoložím, ale už jsem jakoby smířený i s tím Frankfurtem a prostě to bylo těžký prostě vzdát se těch věcí, reprezentace, Bundesliga, ten pál, jako bylo strašně moc věcí, takže to za sebe dostanu teď, protože jsem to nikdy neřekl. Nikdy jsem to neřekl narovno tak, jak to bylo, takže si myslím, že to dost lidí bude zajímat, protože ať chceš člověk nebo nechce, takový hráč tady už asi jako neříkám, nejsem rosický, ale takový hráč, myslím, jako takovejhle má jakoby, co jsem jakoby zažil i top, i flop, jakoby tak, takový tady moc nebylo, takže to bude zajímat asi dost lidí a navíc i si myslím, že to může dost pomoct jakoby třeba mladým hráčům, že tam prostě uvidí, co prostě dělat určitě nemají a co jakoby a hlavně i uvidí, jakoby, jakým způsobem se dostal až na ten vrchol. Takže tam bude vlastně inspirativní vlastně jako kluk z Teplic, který vlastně neměl rodiče vrcholový sportovce. Že prostě nějakou prostě něčím, protože jsem fakt to dával všechno, jsem se dostal vlastně až vlastně jako, co bych povídat, jako asi největší legenda Teplic, jako odchovanec. Jsem tam prostě všechny rekordy jsem tam měl, zlomil. Takže na to jsem pyšnej. A pak tam uvidí i to, co dělat nemají, že když pak člověk se mu nedaří, tak prostě to, co jsem dělal špatně, ať to bylo chlastání, a prostě jsem se prostě někam jsem předtím utíkal. Takže já si myslím, že to může být dost třeba malinko mi pomoct. Pokud chceš ten svůj život, jaký byl z části, nechat za sebou právě vydáním knihy, věříš tomu, že se to povede? Věříš tomu, že budeš v očích veřejnosti jiný člověk, potom až se ta kniha rozšíří, až se o ní bude psát? Já jsem to si přišel tak určitě, navíc to bude spojený s tím, že jsem se ještě v 35, jakoby, kolik to je, 4 roky vlastně nic nedělání, prostě tady to opřel, tak to prostě pořád jakoby v sobě mám jakoby tu lásku k tomu sportu, tak si myslím, že to jako dost může otočit ten můj obraz celkovej, což by bylo zadosti učinění. A jak jsi to říkáš ty přesně, jestli by se mohl změnit obrázek veřejnosti jo, o tobě. Já tím, že jsem úplně shodou okolností, já teda nevěřím na náhody. Celkově, moje hashtagy, neznáš bolest, nebolí, jsem používal 2 roky a teď najednou přijde Oktagon. Prostě to je náhoda jak svině, že jo? Že prostě používáš hashtagy a pak to přijde, jak to do toho pasuje. Přišel Oktagon, že to budu natáčet i s mojí kariérou, šup, a 2 týdny na to přijde pozvánka, že ještě si jednou zahraju ve Frankfurtu, no já jsem od 2011 vlastně neměl nic jiného před očima, než ještě jednou se vrátil na ten stadion. Takže já jsem tím, že jsem se vrátil na ten stadion, že jsem tam ještě jednou nastoupil před plným stadionem, měl jsem tam i dceru, i manželku, tak tím jsem si definitivně uzavřel Německo a mám klid. To jako musím říct na rovinu, že tohle to bylo jakoby plněný zázrak, že jsem vlastně tam ještě jednou mohl hrát, protože v 35 už jsem nečekal, že se někde vrátil jsem se, dal jsem tam i gól, takže jakoby tady tím jsem si uzavřel Německo,
teď mi chybí ještě uzavřít to Česko, no. Samozřejmě nejradši bych to ukončil v Teplicích, i kdyby to mělo být třeba v třetí lize na jeden start, prostě tam, kde to začalo. To a to všechno tomu nahrává, že jo, když dokážu do června makat, tak si myslím, že fyzicky na tom budu a myslím si, že proč to ještě neuzavřít v Teplicích. Takže Bčko Teplic, třetí liga? No jasně, nejsem blázen, jako do ligy ne, ale tak proč ne, když bych na to měl fyzicky, tak trénovat tam určitě nechaj. A myslím si, že když budu na tom fyzicky dobře, tak myslím, že mi ten jeden start ještě dají. Jeden start nebo? No to teďko nejenom tak jako vařím z vody, ale bylo by to hezký, protože kdybych to neuzavřel tom Frankfurtu úplně náhodou, tak já jsem takovej, bych to řekl, jestli egoista, tak... Já jsem vždycky jako, prostě teď už asi bych byl naštvaný, kdybych prostě tu kariéru neukončil v Teplicích, i kdyby to měl prostě jeden start. Teď se bavíme o uzavírání kapitol, konci kariéry, ale je ti 35. Co potom? No, to nevím. Zatím. Teď jako to se nevím ani s tím oktagonem, že jo, teď kon... Samozřejmě, když teď to dám, o čem se bavím, tak člověk jakoby... Už teď to cítím, jsem v tom nějaký dva měsíce, dobře, měsíc jsem teďkon v tom vyloženě v tom gymu, tak ta láska k tomu sportu přijde zase, takže určitě budu chtít zůstat u sportu. Uvidíme, jaký mi to otevře okýnka, jaký mi to neotevře okýnka. Mohl bys být fotbalový trenér? Ne, nemohl. Takhle, asi bych mohl být něčí asistent, to jo. Ale asi... Ale to je přesně ono, kdyby ses mě zeptal před rokem, jestli budu do klice, tak ty jak řeknu, že ses neposral. Ale ne vůbec, jako mě to naláká vůbec. Jako děti už vůbec ne. Asi možná, říkám, mě to asi, jako řeknu příklad, Tomáš Hunal v Teplicích je asistent a když jsem se bavil s jeho manželkou, tak si říkají, tak jestli teď nebude trénovat nikdy v životě a teď je trenér, baví ho to, takže Radek Kováč je takový blázen do toho úplně, takže nevím, zatím říkám ne. A kdyby ne trenér, tak kam jinam, aby zůstal u sportu? Bavíme se o trenér manšaftu, jako třeba ligu, ale já jako umím si představit, že bych mohl být v nějakým klubu a pomáhat třeba eventuálně třeba útočníkům. Něco takového. Individuální trénink, něco takového. Asi možná bych nad tím jsem už přemýšlel vlastně, že bych něco takového udělal. Ale to byl takový skvělý nápad, člověk jak skončí, tak jak je najednou prázdný a tak má tisíc nápadů, ale nic nedotáhne do konce. Co tě k těm současným nápadům motivuje? Když se podívám na průměrného člověka, tak to může být naplnění snů, může to být sláva, můžou to být peníze. Co z toho motivuje teď tebe? Co ty nejvíc potřebuješ? Co ti nejvíc chybí? Potřebuješ si vydělávat peníze nebo potřebuješ slávu? No právě, proto jsem právě nemusel dělat nic, jako peníze problém nejsou, což je špatně na jednu stranu. Ale teď ten hnací motor, jak ty to říkáš, jsou dvě věci. Jako určitě to je ten režim, protože od 7 let jsem ho měl. Prostě pak najednou ti ten režim chybí. A jestli můžeš dělat, co chceš, tak děláš všechno, ale neděláš nic naplno, což je špatně, že režim. A co si budeme povídat, no, já díky tomu, jak jsem tady vlastně bulvárně jakoby zapasovaný, takže když 3 roky nehrou, tak pokaždý, když se někde tamhle zakopnu v obrubní, tak jsem pořád jako v titulu blesku, takže jakoby úplná sláva mi nechybí, ale samozřejmě to, že teď jsem jako středem pozornosti, tak mi dělá hodně dobře, takže i tohle z toho, protože já jsem to řekl s tím dokumentem, nabídka, finance jsem, o těch se vůbec nebavili, oni něco nabídli, samozřejmě já bych to nedělal zadarmo, ta nabídka byla fajn, super, ale já se s ní vůbec o ní nediskutoval. Já jsem nikdy, to jsem řekl, to prostě chci mít prostě režim, aby mi zařídili trenéry, abych byl placený měsíčně, abych prostě byl jak ve fotbale. Ale oni mi řekli, vlastně to bylo to nejvíc, že vlastně o mě budou natáčet profesionální dokument v němčině. To je to vlastně německý trh. Něco jako Netflix, nebo nevím, jestli ten Netflix nakonec dostanou, to asi záleží, jak to půjde. Ale vlastně tohle to bylo asi víc než ty peníze, že vlastně najednou budu prostě středem pozornosti a to prostě, když se dostaneš na takovou úroveň, kde jsem třeba byl já, tak prostě pak, jak sejdeš prostě pomalinku, tak ti to chybí. To je to, co se právě, a to ti řekne každý fotbalista, co skončil dobu na takovýhle úrovni, že prostě ta pozornost, ti prostě zákonně ti chybí, že jo. Prostě, až 50 tisíc lidí máš každý den na stadionu, tak prostě pak jsi takový prázdný, no.
Jak často se ti dneska stane, že tě někdo pozná na ulici, osloví tě? Celkem často, ale to je spojený. Teďko ten oktagon samozřejmě taky ještě trošku pomohl, ale já jsem měl to s tím, vlastně s Kasanovou Bulharem, vlastně ten rapper o mě napsal písničku. A to bylo někdy v roce 2019. A to už jsem byl takový, že to díky tomu bulváru mě poznává dost lidí. Ale nebylo to tak, že za mnou chodí se fotit. Takže jako vždycky jsem přišel a všichni na mě koukali, jo, fandím, všichni věděli. Ale tím, jak napsal tu písničku, tak se to úplně nějak zlomilo a já jsem chytil úplně jenom cílovku, vlastně nějaký třeba 15 až 25, takže já poslední nějaký 3 roky vlastně jsem poznávaný hodně, jakoby tak, když někam jdu, takže, ale to je díky tomu reperovi, protože mě vlastně, ten mě dostal vlastně zpátky, jakoby do, že jsem v kurzu. Když rap Svek Martin Fenin vznikal, tak jak to vlastně bylo? On tě oslovil s tím, chtěl bych napsat tady rap a bude to o tobě, můžu, anebo ty jsi vlastně vůbec nevěděl, že něco vznikne? To bylo vtipný, to bylo právě v roce, v těch dvou letech, co jsem, jak jsem se uzavřel do sebe, jak jsem vlastně jenom, asi každý nemyslí, že jsem jako byl doma, jak nějaký depresi, protože jsem pil, ale jsem nechodil jsem, nemusel jsem nic dělat, že? Takže jsem byl doma, nebo jsem měl depresi, jsem vlastně víceméně pil, jsem takový možná, tak nějak bylo jedno, jsem jsi jakoby nevnímal a ta písnička přišla, ale já o ní nevěděl. Ale potkávání lidi na ulici Svek, a říkám, že to malé, že jaký Svek. A vlastně pořád víc a víc. A dokonce mi psal v té době nějakou zprávu, to si pamatuju, že jsem to přečetl, já vůbec neznal. A tam byla zpráva, ahoj Martine, já jsem fotbalový fanoušek a prostě já jsem napsal písničku, vůbec si to nemyslíš špatně, ten rap prostě takhle je, ono to vypadá, že si ti směju, ale jakoby já tě jako hráče mám rád, obdivu. Nebylo to myšlený špatně, takže jakoby jsem jakoby to ospravedlnil tím jakoby nějak. A já jsem napsal úplně v klidu, kámo, ale začali mi volat lidi, bývalí spoluhráči, kamarádi. Ty děláš si prdel za žalu, jo? Říkám, proč? Ty on se s tebe nemají dělat prdel, ty jsme za trosku, ty vole, stišní směl. A říkám, no ty vole, já to vidím trošku jinak, to je chytlavý jak svině. A on to chytlavý je, že jo? A říkám, no dobře, ale jako on, když se na to podíváš, jako by to je úhel pohledu, že jo? Kdo má o sebe písničku? A ono jako by tam jednou se mnou zpívá dobrý, žádný metli, ale golf, prostě. Ale je tam jakoby o tom, že jsem legenda, že Martin je legenda, tak jako já jsem to vzal právě z druhé strany, říkám, že se to líbí ta písnička, držte všichni hubu. A teď ty lidi za mnou chodí zpětně, říkají, ty no, dobrý, říkám, no a vy jste mi říkali, že zažalu, říkám, teď se s ním chodím na koncerty, jsme víceméně kamarádi, takže jakoby já za tu písničku jsem strašně rád. A mě to, jedna z věcí, co mi pomohla vlastně s tím Kohym, mě jako postavil na nohy, protože já jsem byl takovej vlastně už takovej odevzdaný ze všim. A ono, teď, jak se bavím o tom oktagonu, že jo, to najednou přišla ta sláva. Zase taková, říkám. A ono tě to jakoby, když ty lidi poznávají, tak už nechceš vypadat tak debil, že už nechceš být nikdo ožral, ale už se jakoby snažíš zase nějak fungovat. Takže ta písnička je taky jedna z věcí, co mě jakoby nakopla zpátky, no. Dostal jsi někdy mikrofon, ať jdeš rapovat? Svek Martin Fenin? Ne, dostal jsem to, to bylo strašný. Jsme se domluvili, to byl křest, jak se jmenuje, jak je lokál Dlouhý, tam je Roxy, ne, to není Roxy, to je Roxy? Vedle lokálu v Dlouhý? V Dlouhý Roxy je, ale... Jo, tak jo, to tak je... to bylo v Roxy a tam měl právě koncert a to bylo v koronadobě, takže to nemohli vyprodat úplně, jak to vyprodalo na dvakrát. 500 lidí, konec, 500 lidí. A říkal, pojď přijít za mnou a já tě mu na pódium. Ty vole. Tak já jsem tam stál, že jo, v té backstage a oni už tam jeli a to bylo úplně narvaný ten Roxy a já jsem říkal, ty vole. Jsem byl víc nervózní jako ve fotbale, říkal, co já tam budu dělat, nevím tancovat, nevím rapovat, co tam budu dělat. Nervózní jako král a já jsem v tu dobu jsem měl něco jako mám teďko, já měl suchý listopad a v té době jsem měl prostě nějaký měsíc, co jsem nepil, takže říkám, ty vole, tak kdybych si dal aspoň nějaký drinky, že jo, bych prostě byl nějaký, jakoby, víš, uvolněný. Tak jsem tam vešel, že jo, ty lidi úplně šílali, já jsem si připadal, když jsem nějak Backstreet Boys, tak jsem tam jenom tak chodil, jak jsem mával, tak jsem si tam vlastně podával ruce, víš, jaký to, jak to znamená. A pak jsem tam jako tak zaučil zpátky mezi ně, oni tam rapovali, protože jako já jsem se od malička strašně styděl zpívat, tancovat, takže byl jsem tam, oni mě rapují, něco řekni, já to říkám, ne, vůbec nechte mě být, takže jako měl jsem tu šanci a bylo to šílený. Jako na jednu stranu pěkný, ale neužil jsem si to, protože jsem byl nervózní jako kráva. Kdy jsi naposledy opravdu zapařil, když se bavíme o Roxy a o tom, že jsi zdal pár drinků? No, tak jako, to se zeptuje spíš moje ženy. Kdy mě vyhání, ale já jsem takový nikdy nebyl, když to samozřejmě všichni si to tvrdí, ale já jsem nikdy nebyl nějaký jakoby barový, že bych chodil do koziček, všichni si myslí Fenin, kozička, já jsem nikdy, ale to bylo tím, že člověk žádal v té reprezentaci a strašně brzo, tak se bál chodit mezi lidi, protože v té době to trvalo, to s klukama měli
Tomášem Ufalušem všichni si. Trvalo 10 minut, 15 minut maximálně jsme byli v nějaký hospodě, než prostě někdo z nějaký smrt zavolal z těch lidí novináře a oni prostě přijeli. Takže my jsme prostě už od těch 20 jsme chodili do svých hospod, ke svým hospodském, který prostě tu hospodu zavřel. A když tam někdo byl, to byl prostě jenom štangas, takže jakoby já jsem nikdy nebyl takový, že bych někam chodil mezi lidi moc. No. Měl jsi nějaký svůj recept, jak se dostat do nálady? Někdo má, že si dá 3 panáky, někdo, že si dá 5 piv. Měl jsi něco takového? Nebo jsi pil vždycky, co tě napadlo? No, tak to je takový dětský, že jo? To si myslím, že už jako... Já jsem to měl vztah k tomu alkoholu. Takže já jsem, než abych se dostal nějak to nedává smysl, tak prostě si vyložený, abych si to užil, tak se fakt musel s kamarádama nejlíp do nějaký pětky hospody, kde je jukebox. Tam si prostě sednout. Já si nějaký piva, nějaký paňáčka a pak pustit nějaký písničky a on to pak český Haňulku Zagorovou a už to jede samo. To je jako asi bylo asi takovej, kdybych měl říct takovej úplně nejideálnější večer prostě třeba s Tomášem Folšem a s klukama, s tou naší bandou máme skupinu Alkoholici WhatsApp. Na WhatsAppu, tak prostě sednout si, tam v Řeporých máme vlastně kam, který vlastně byl hospodský, tenkrát už se Matouše, jestli víš, jak byl ten průšvih, ty nás vyhodili, tak teď má vlastně Sokolovnu v Řeporích, takže jako ideální večer, víc si sednout, někdy v 11 dopoledne si dát sraz, zavřít to tam, pustit si jukebox, něco dobrýho k jídlu, nějaký pivečko, zelenou, tak asi jako ideální den, no. WhatsAppová skupina Alkoholici s Tomášem Ujfalušim, kdo tam ještě je? No, tak jako řekneme to Ufio, tak ten mi to odpustí. Já nebudu prášit kluky. Dobře. Kam chodíš dneska, když si chceš užít to odpoledne? Chceš si dát nějaký drink, něco? No tak teďko už je to jakoby jiný v tom, že mám dceru, že jo? Takže už to není takový, že si prostě můžu říct, tak pojďme si tam dát v 11 dopoledne jako snídaní. Takže... Tam u nás, jak bydlím vlastně, já tam bydlím na Struka, tak tam jsou prostě, tam mám taky jednu hospodu Koziček, to je taky taková pětka, takže člověk tam jako bydlí, tam, kde mám klid, no. Když mluvíš o tom, že už máš dceru, tak jaký je Martin Fenin táta? Já myslím, že super, a hlavně teďkon její 18 měsíců, tak teďkon to je začíná být sranda, už jakoby už ví, co chce, už říká táta. Už prostě už je to jiný, no. Už člověk prostě může ráno sebrat a prostě jdeme, nežij v kučárku vezu, jak prostě, je to nějaký blbě, jak prostě prvoka, že prostě tam brečí, jenom brečí, přebeluje. Ne, prostě už prostě se to diktuje, ale už jakoby žije člověk ten jiný život a teď je to fakt je to pěkný, no. Bude spíš po tobě, nebo no, po mamince? No, to, že jo, no. Já sám jsem, a to asi to všichni rodiče se v ní nevidějí, všichni říkají, jakoby, že jsem to celé já, ale jakoby určitě charakterově po mně, no. Takže jakoby strašně jakoby šílená. A oči má po ženě, velký, ne barevně ne, ale oči má velký po ženě, ale jako jinak je to démon po mně, no. Tušíš už teď, jestli bude v budoucnu další dítě? Chceme určitě, protože já bych to ženu do toho nenutil, protože jsem to viděl, tím si musí projít, ale žena byla jedináček, takže ta už nechce asi, aby malá byla jedináček, takže já bych do toho nenutil, ale já mám taky ségru a myslím si, že to je lepší, má toho sourozence. No. Když to bude kluk, bude hrát fotbal? Já bych chtěl dvě holky, člověče, ale já jsem zvědavý, co malá, tak ono v dnešním světě, jak jsou ty blbý internety, jak všichni o všechno, o všech ví, že? Tak já si myslím, že ono, když bude třeba 6 za 5 let, se ještě pořád myslím s tím ksichtem, že ještě možná občas budu jako v kurzu, takže si to asi zjistí, co jsem dělal. Teď vlastně se zjistí, že budu boxovat, že? Ale tak to snad ne. Ale dneska ten fotbal, dneska už ty holky si viděla, žena teda úplně z toho má paniku, říká, ta fotbal hrát nebude, bude. Říkám, no, já mě, a dělá, co chce, fakt mi to je úplně jedno. Ale já si by to nedopadlo, takže bude hrát fotbal ona. Když má žena paniku z toho, aby dcera nehrála fotbal a říkala si, že ona tě ani jako fotbalistu nezažila, tak když jste se seznámili, hrálo to nějakou roli, že jsi bývalý fotbalista? No to asi ne. No říkáš, mě jako neznala, ale to si myslím, že asi jo. Ale ne, asi tak to fotbalista určitě ne. Taková ta doba. To člověk dostal všechno zdarma. To bylo v těch 20, mezi 20, 25, no. Člověk musí být v reprezentaci, aby to bylo cool. Pak je to zadarmo.
No zadarmo. Je to prostě, člověk má některé věci lehčí, no. Dokážeš na něco zaspomínat? Aspoň tak náznakem? No ne, tak prostě člověk... No, prostě člověk to má jednodušší holek, no. A jak moc jednodušší? Já už nevím. Bude něco v knize? No za to bude právě hodně, no. To je právě výborný. Vyskytuje se v knize ještě nějaká pasáž, nějaká kauza, nějaký skandál, která vlastně kauzou nebyla, protože se to nikdo nikdy nedozvěděl? No to určitě. Je tam takových hodně, nebo to no, jsou... hodně ne, tak ono taky, ta knížka jak je ně... to není taky úplně nekonečný, že to se musí nějak, takže... To si rozhodne koho, my jsme se o hodně věcí povídali, musí uznat on, co je tam jako zajímavý a co ne. Viděl jsem rozhovor, kde zmiňuješ, že Jakub Kohák chce do knihy dát autentická jména žen, se kterými si něco měl a ty mu to rozporuješ, tak... No, to se nedělá. Asi nechci. Já celkově vůbec, jakoby ta knížka nebude pojatá tam vůbec. To je všechno na rovinu a má to být jenom o mně. Některé věci udávají na rovinu a po nikom neútočím. Ani prostě všechno, co se stalo, nikomu nedávám za vinu. Jenom některé věci uvádím jakoby na pravou míru. A prostě, no nechci tam prostě dávat jména, protože už mají někom samozřejmě nový partnery, že jo, a to si myslím, že se asi dělat nemá. Jak ta knížka bude dlouhá? Bude to 100 strán, 500? To taky nevím. Vůbec? To rozhodne on, no. Nemluvíš mu do toho nijak? Ne, tak on, to je takový jeho svět a to je jeho rybníček, on přesně ví, jak to udělat, aby to bylo co nejprodávanější, aby to bylo zajímavé, aby to bylo, aby se to dobře četlo. Asi nikdo nechce z toho, aby to byla encyklopedie, že? Asi to musí číst jakoby na jeden dech. Četl jsi nějakou jeho knihu, už jich pár má? Jo, jednu jsem měl, ale to jsou takový, to nebyla vyloženě kniha, to byly takový glosy. No, a vždycky to bylo jakoby, to se četlo fantasticky. Já nevím, jestli to udělá podobně, ale bylo jsem třeba tenka, ale bylo to vždycky, já jsem přečetl za život 3 knížky, z toho 2 v němčině. A ta česká byla jaká? No to byla ta jeho. Ale tam se to četlo dobře, protože to bylo vlastně vždycky kapitola, byla 2 stránky. To je super, že člověk před spaním přečet tu jednu tu a když chtěl, tak si dal ještě jednu, jako by nebylo to žádný. To no. Teď bych se rád dostal k merchandisingu, který ty prodáváš, jsou to mikiny, trička. Vidím, že na sobě teď máš růžovou mikinu, růžovou soupravu. Ta už nebude. Ta nikdy. Už nebude, nikdy. To propásli, 4 dny na to měli lidi. Kolik lidí si ji třeba koupilo? Tady tu? Za 4 dny 30. To je hodně. To je hodně, ne? To je hodně. No, protože to ani nebyla levná, a za 4 dny, tak já nejsem jak tady ty jak jsi to řekl, influenceri nebo influenceri. Influenceri. Vlastně, který, to se mi taky teda chce Blade, ale si vlastně udělají novou kolekci, koupí za tu A7, že jo, takže to je strašný. Takže já to dělám, už jsem si to vychytal, že já když něco udělám, tak udělám to zajímavý a udělám to třeba triček, udělám 100. Třeba jak skáču z okna, nebo neskáčeníček, udělám 100 a pak už je nedělám, aby mi to třeba udělal před Vánocema něco pěkného, jakoby, že třeba na dárky, jako na kafe. A baví mě to, protože ty lidi to jakoby chtějí, je to vtipný. A tady to vzniklo, protože jsem si objednal na Instagramu z nějaký Číny, jsem si objednal nějakou úplně bláznivou růžovou soupravu, nevím, jestli to zaregistroval, tak vypadá to jak pyžamo. Ale každý i ve městě a všude a všichni chtěli, že to chtějí taky, to prostě říkám, tak já udělám svoji růžovou, že? Protože růžovou si každý, dneska to už na to musí být trošku blázen, aby si měl růžovou na sobě. No, tak jsem to udělal, no, jako, už prostě, a protože se strašně těžko schání tady ta růžová barva, aby to bylo za nějaký rozumný peníze, a aby se to dalo i potisknout, aby se to dalo i prodávat, to člověk nekoupil za 3000, to nekoupí, takže tady to jsme objednávali přes, vlastně to vlastně z Číny, myslím. A to trvá, takže jsem prostě těm lidem na to dal jenom 4 dny a že to bude za měsíc, takže taky dlouhá doba, takže jsme jich udělali 30, nebo 30 si objednali, no a už nebudou. Ty máš teď nový produkt a je to tričko a mikina, tuším, které se vztahují právě k oktagonu, k MMA. Na mě ukázat? Máš ho na sobě určitě. A. Tak tě poprosím, odepni si mikrofon a můžeš se převléknout. No. Je tam něco je napsáno, nebo je to jenom... Tady to, ještě tady bude hashtag nebolí. Hashtag nebolí. A tady to jsme vlastně vytiskli narychlo, abych to měl
abych to mohl vlastně jakoby odprezentovat, takže jsme to jakoby ten jakoby vytiskli a tam ještě bude nebolí. No. Kdy vznikla ta hláška nebo ten hashtag nebolí? Tak já plácám různě, jsme se na tom Instagramu, že jo? A tak jako člověk, každý jakoby moje věková skupina vlastně lidí, jiného moje věková, prostě jsme vyrostli na roky, že jo? A jak jsem vlastně měl to období, byla ta korona a v Řeporích se nehrálo, já jsem se nějak připravoval, vlastně v první moment jsem se chtěl v Řeporích připravovat půl roku, pak ještě zkusit skok třeba vejš, třeba přes ty Teplice, přes třetí ligu ještě něco, byla korona, to celý zabila, že se nehrálo ani v Řeporích, já jsem začal hodně trénovat jakoby sám, u mýho kondičáka, se kterým už pracujeme 20 let, takže tam člověk každý den v posilovně, že jo, tak ho napadají kraviny a tak co napadne jiného, že když vidí toho roky, v roky 4, jak tam prostě dře, že jo, a neznáš bolest, nebolí, tak vlastně nějak napadlo spontánně, no a pak jsem to používal pořád. No. Ty na tyhle hlášky, ze kterých potom uděláš hashtag, máš docela talent. Připomeň mi ještě nějaké další. Uklizený pokojíček. To vzniklo, to bylo na Moravě, to byla nějaký rozlučce s Tomášem Ufilšem, nebo to byla nějaká exibice, mě tam pozval a to se tam hraje, takže se to hraje, ale hraje to třeba s 6 pivama, že jo. Bylo tam strašně moc lidí a já jsem tam nějak hlavně nahrával. Já říkám si, hoďte mi to do pokojíčky a to uklidím. Takže to si vysloveně vymyslel tam, ty. No, tam, když jsem jako uklizený pokojíček, no. Hoďte mi to do pokojíčku a to uklidím, protože on se říká, mě to napadlo, si říká, hoď mi balon, jdi se radovat, ne? Určitě. Tak z toho vlastně, já jsem tam nějak přesměnil ty piva, tak já už jsem moc neběhal, že jo, já už jsem tam stál to vápně, už jsem byl nějak, říkám, ne, víš co, běhejte, mi to, hoď do pokojíčku, já to uklidím. Jakože uklidím, jako se říká, že uklidím, vystřelím, ale nějak to prostě spontánně vzniklo, že uklizený pokojíček, pak je tam hashtag no neskáče ani Čech, že jo, to je spojený s oknem, mimochodem to musím říct, abych si tady nepřisvojoval něco. Tohle si to vymyslela moje milovaná sestřička v době, kdy jsem 2011 vypadl z okna, kdy to bylo jakoby průser jako vrata. To jsem byl nejslavnější Němec i nejslavnější Čech. Každý mě zná, ví, že v tu dobu, co přesně dělal, protože to samozřejmě bylo prezentované, že jsem sebevražda. V Čechách sebevražda, v Německu ještě víc, protože měsíc předtím se zabil Enke, jestli víš. Skočil pod vlak reprezentační brankář Německa, který v sobotu hrál Bundesligu, v neděli ráno přišel do posilovny, ještě si přidal a po tréninku jel, skočil pod vlak. Takže tam to bylo úplně jako Německo bylo ochromený a měsíc na to já jsem vypadl z okna. No takže každopádně, teď se tomu směl, ale prostě já jsem to ani nějak nevnímal, ale prostě průser, ale skutečně v Německu úplnej, tady taky, takže sebevražda, no a moje ségra řekla, co si ve? Mě to řekl mámě, to každý týbe tady z toho dělá, ty vole, dneska čeníček, že jo? No, takže to je ségry hláška, no, tak to je prdel jako svině, že jo, to sedí krásně. Další z těch hashtagů, který ale teď na tvých sociálních sítích pozoruju trochu méně, je šmakec. Šmakec, no. To vzniklo jak? To taky není moje, nebo naše, to jsme měli právě naše, ten je Marka Heinze. Takže tím pádem prozrazuju, ten taky v naší skupině alkoholiků. Ale šmakuláda, šmakec, no, prostě když prostě někde byli, tak to jakoby s chlástem, že jo, šmakec. No a takže to jsem jakoby taky převzal. No a tak dlouho jsem vlastně přemýšlel vlastně, jak udělat něco vtipný, protože já vlastně většinou, když něco dělám, tak to jako má být trošku vtipný. Takže já jsem říkal, tak když už musím celou kariéru žít s tím, že jsem alkoholik a že jsem se chtěl zabít, že jsem depresivní, tak to spojím. Tak co, když teda jsem alkoholik, tak budu mít svoji značku alkoholovou, že jo. Všichni tak jo, a ty budeš dělat jako značku. Říkám, no to musí být alkohol, že jo. Tak jsem si to nechal zaregistrovat, takže to je celosvětově moje značka. A udělal jsem vlastně drinky míchaný, které ty v republice nejsou, protože tady tuční osekávají na 5%. A v Německu, v celé Německu, všichni mladí pijou 10% vlastně ty drinky, co dělám já. A jich třeba 8 druhů. A tady v Čechách to nedělá nikdo, protože my jsme tři samozřejmě vychcaný, takže oni ví, že když budou prodávat 5%, třeba na pumpách jsou takový ty černý dozy Jim Beam Cola, tak to v Německu je taky, ale 10%. A tady to je oseklý na 5, protože ty lidi si to koupí s tím, že si myslí, že pijou paňáka, pijou prd, pijou 5%, to znamená, že to je jak pivo, ale oni si jich tím párem koupí víc, jo. Protože aby se trošku opil, tak musí koupit 10. Tady to ty drinky, to jsou moje, tak si koupíš 3 a jsi v náladě, takže
Takže to vzniklo takové tak spontánně, já jsem do toho nedával žádný peníze, jsme se spojili vlastně s jednou firmou, takže já jsem do toho dal nápad a jméno. A prodávám to spíš jako takový hobby mladým. A daří se tomu projektu? Asi by se dařilo, kdyby do toho člověk musel nějak jakoby to zainvestovat, ale já se držím jako toho, že prostě se nepopustím do něčeho, čemu jakoby nemám, abych někdo jako prodělal peníze. Daří se tomu, už jsem vymyslel, že to nemůžu prodávat po jednom, aby se každý nápad. Vymyslel jsem si takový ty své boxy. To je vlastně jako kus nábytku, jako tomu říkám. Že to vlastně i je to fakt je to krásný obal, je to vlastně tam to logo, co mám na té mikině. Vlastně ten šmakec z Teplic až na vrchol a je to po 6 plechovkách a vlastně to už se vyplatí prostě posílat celý ten balík, že prostě na tom člověk má nějakou marži, takže to je jak si na trička. Jsou pak třeba Vánoce, tak třeba dělám těch 30 boxů, že to vlastnoručně podepíšu a vlastně lidi jsou šťastní, že mají vlastně takovouhle jakoby, takovouhle památku i s těma drinkama a já si na tom vydělám něco jakoby na kafe. Co si budeš přát na Vánoce ty? Já jsem nikdy tady jako jiný nebyl, já nemám rád, jako všichni jsou jako z toho nešťastní, že mi nemají jako co dál z dárky, protože já si nikdy jako nic nechci. Já si vždycky tak nějak jako by, tím jak jsem si vlastně vždycky mohl koupit, co chci, tak já si asi to teď budu prožívat asi nejvíc s tou malou, protože se budu těšit, jako by, že já jako malej jsem měl fakt krásný Vánoce a pamatuju si vlastně, že já nesnáším Silvestry, ani narozeniny své nemám rád, ale Vánoce mám zafixovaný, prostě to byl nejkrásnější den v roce. Já jsem se na to fakt malej těšil, takže teď asi budu dělat všechno pro to, aby to měla ta vlastně Miuška. Ale já sám sobě jako ty Vánoce. Mám rád ten štědrý den, nesnáším to, co se děje vlastně do toho 24. a co se pak... Takže jakoby Vánoce je jeden ze svátků, který fakt miluji, ten štědrý den, ale... A dostal jsi někdy nějaký dárek, který tě teda fakt potěšil, když... Jako malej, no. To byla od babičky. Ne? Myslíš jako malej? Myslím jako malej, třeba i později, ale řekni obojí. No, to později už asi to tak jako... Už asi ne, to už jako nic nepřekvapí, ale... Už hlavně už ty Vánoce nevnímáš, že se ani těšíš jak malý dítě, že prostě že máš nějaký přání, že to nehledáš po bytě, že jo, kam to máma schovala. Já si můj nejkrásnější dárek byl, když jsem dostal od babičky, jak mohlo být, jsem dostal, tenkrát to nešlo, že jo, jsem dostal bránu ze sítí. Velkou, plastovou. Tenkrát to snad 3000, to bylo strašně moc peněz v té době. To byl asi nejkrásnější dárek, no, jsem dostal bránu ze sítí. Fotbalovou. Pomohla ta brána tomu, že se pak stal? No určitě. Fotbalistou. To je jako, protože to není jako fráze, jak to třeba si všichni myslí. Prostě v té době to bylo prostě, přišel si domů, hodil si tašku do rohu a šel si prostě na hřiště. Já jsem štěstí, že jsem měl zahradu, takže jsem si kopal, ale kopal si vlastně na plot a v té době to není, dneska mají děti prostě mají takových možností, že prostě si můžeš koupit ty branky ze sítí. My jsme chodili na školní třídě, nebyly sítě, že jo, takže ta pointa vlastně toho dárku je to, že jsi měl tu síť, že prostě že dáš ten gól, prostě rozumáš, kopneš do sítě. Takže my jsme chodili kopat, ale ta branka to změnila, že jo. Protože už tam máš jakoby ten happy end. A kdy jsi dostal svůj první míč? To si nepamatuju, kopačky si pamatuju, ale... Já jsem měl dráky samozřejmě, ale pamatuju si, že jsem dostal první drahý. 14 mi bylo, byly to vapory. A tátovi to máma neřekla, stály 6200. To bylo hrozně moc. No, strašně moc. No. Stříbrný s červenou, jako měl, ty hry Unreal měl. Ještě dneska mám nová věšený, takže to byly jakoby první drahý kopačky. No. Jakou nejcennější fotbalovou relikvii máš někde doma schovanou nebo vystavenou? A strašně moc drezů zaplať pánbu, jako všechno jsem si měnil. Ale mám, to jsem taky někde říkal. Já jsem měl Roberta Bádža jako idola. S tím jsem se potkat bohužel nemohl. Samozřejmě jsme skončili samozřejmě časově nějak jinak. A pak byl Raul, no, a já jsem měl to štěstí, že jsem proti němu hrál. I když jsme hráli proti Realu Madrid. Tam jsem to samozřejmě neměl šanci, tam to už mají zli stopeři. Já mám Salgada, taky dobrý, no, ale takový, no. Hráli v té době i někdy tam Robinho ostatní, takže jsem chytil Salgada, no. Tak jako. Nezarmu, no takhle. Ale měl jsem to štěstí, že jsme hráli proti Schalke a tam hrál Raul. A já jsem po zápase za ním přišel, jsem mi dal dres. On mi řekl, že jo, určitě v kabině, že za mnou přijde. Já jsem si říkal, no, tak tohle, když já někomu řeknu, tak se na mě vysere, že jo. Tak jsem šel do sprchy, hodinu po zápase sprchu a přišel za mnou kustod.
A byl fakt velký kamarád, ještě do teďka je. Říkáme, tam na tebe někdo čeká, říkám, do, ty Raul, říkám, si prdel. Víš jo, říkám, já to myslím vážně, říkám, no to víš, že co by tady dělal. Já hledám číslo 17, takže Raul přišel hodinu po zápase s tím, že mi dal dres. Takže to je moje nejcennější relikvie, dres Raula. Změnila se doba, když tenkrát jeden z nejlepších hráčů planety přišel za 17 z Frankfurtu a počkal na něj s dresem. Udělali by to i dneska, ty ikony? Já si myslím, že jsem také pochopil, že tady ty hráči, kteří jsou fakt, jako, fakt hvězdy, kteří jsou po všech stránkách, tak jsou tak velký, mají takovou velikost, že prostě myslím si, že to v sobě mají jakoby ty největší hvězdy, jakoby ty fakt ne hvězdičky, ale ty hvězdy, jako fakt, jako, myslím si, že jo, to v sobě mají ještě. I dneska. Na koho ty nejradši koukáš, komu fandíš? No, mimo už, Frankfurtu. Tak já už na to takhle nek... Jako co se na fotbal? No jasně. Teplice se důležilo strašně, tak to je moje srdcovka. No, myslel jsem mimo Teplice Frankfurt. No, no to asi na něj, to mě nějak jako nezajímá. Spíš asi vyloženě... Musí to být něčím zajímavý, ale... Že bych to nějak... Řeknu blbost, no teď jsem zařil Barcelonu, protože ten Lewandowski tak mě to zajímá. Tady jsem ho viděl v Německu, takže třeba to mě zajímá. Nějaký příběh to musí mít, ale vyloženě, že bych jako něčemu fandil nebo koukal, to ne. Když jsi zmínil Barcelonu a příběh v jedné větě, tak mohl bys mi povyprávět o tom, co se vám stalo v Barceloně, protože všichni už znají tu zápletku, že vás napadli fanoušci, pak jsi byl někde vysloveně zavřený s manželkou, ale řekni mi to úplně od začátku. Takhle, aby si to člověk představil, což si představit nejde. To byl jako legendární výjezd frankfurtských fanoušků, protože se dal na Barceloně, což pro ně bylo něco úžasného. V Evropě Barcelona asi největší gigant na světě skoro, že jo. No oni se rozhodli, že to prostě pojmou po svém, protože jsou asi fakt nejlepší fanoušci v Evropě skoro, si myslím. Tak tam prostě jelo 50 tisíc lidí z Frankfurtu. To si asi normální člověk neví představit, kolik to, ale tady v Lodadu se 50 tisíc lidí bylo prostě v Barceloně. Tam vlastně, tam celá ta pointa toho všeho je, že vlastně to město celý ovládli. Vlastně obsadili, ovládli, nedělali bordel, ale prostě to bylo jejich. Barcelona taky vykoupili lístky, takže měli převahu na stadion, na Nou Campu, legendární Nou Campu měli převahu, což samo o sobě Barcelona to nazvala jako největší ostuda v dějinách klubu. Takže asi si člověk musí uvědomit, jak lidi byli nasraný v té Barceloně. Já jsem tam přijel, že na to vůbec jakoby neznala a já jsem fakt ty lidi mě fakt jakoby miloval, já jsem byl jak Michael Jackson, já jsem prostě se jenom fotil, celý odpalen se jenom fotil. A takže jakoby pro mě super, že byla taky nadšená, byli jsme vlastně na tom stadioně, 3-0, rozhodlý zápas a žena mi říká, je to 3-0, pojď ve mně na hotel, ať si s ním mají kam pít a fotit, já už prostě na to nemám, ale to je jedno, užij si to a vidím, že jsi tady šťastný, tak mě hoď na hotel, tady byl mimochodem kousek, a jdi s nima. Tak jsme vylezli z toho stadionu, ani jsem nevěděl, to je 3-2 nakonec. Protože jsme z toho vylezli, že jo. A teď najednou ten obraz ty Barcelony byl úplně jiný. Prázdný ulice a ty naštvaný fanouci tam u toho, u těch piv, tam po těch terasách. A jdeme a někdo mi tahal šálu. Já jsem se plně samozřejmě vohnal, že jí chci zpátky. Ty jsi měl šálu a... Ne, já jsem měl šálu kolem pasu. To bylo jediné, co tě vizuálně vázalo. Byl jsem, všichni měli dreskou, že museli být v bílém nebo v drezu. Takže všichni frankfurtský fanoušci byli v bílém. Takže já jsem měl bílý tričko a šálu. Žena měla ale dres frankfurtský, bílej. No, takže najednou už jsem našel jakoby to. Já jsem tu šálu chtěl zpátky a už to, ty záběry jste viděli po mě, jakoby vyjeli, že jo? Tak já jsem samozřejmě šel, protože mi strhli nejenom šálu, ale strhli mi samozřejmě ledvinku s peněženkou, s dokladama, ze vším. Takže já jsem samozřejmě potom, co mě skupit, tak jsem se po nich šel vohnat, čel jsem jakoby pro ty věci, no a střih, no policajti přivezli mě šup do auta a já tam vidím ženu, jak tam zůstává, nikdo se mnou nemluvil, mlátili mě v autě a 12 hodin jsem byl na celé, ale jak v Netflixu, prostě úplně zafusaná, úplně zafusané vězení. Celou dobu jsem myslel na manželku, kde je, protože jako neuměla anglicky, německy, neměla jakoby doklady, jsem měla ani kartu od pokoje. Po nějakých 12 hodinách na té celé, kde jsem nedostával vodu, nic, jsem slyšel prostě, no španělsky si asi o vodu volali všichni, já španělsky neumím, a jsem slyšel, po 12 hodinách jsem slyšel jako ženský hlas a takovou tu českou angličtinou, water, něco takový, já říkám, ty, jak se mi to zná, nebo už mám myšky, tak jsem zařval náhodou, protože jsem si říkal, to není možné, aby tady byla ještě ženská, protože byli samý chlapi tam, jsem zařval, lásko, seš to ty, a ona začala řvat, jo, seš tady taky, jak se mi po 12 hodinách trošku ulevilo,
teď ji vytáhl nějak, ona prošla, říkám, co se stalo, jsme si stihli říct asi během dvou vteřin, ona řekla, že se jí nestalo, vytáhl mě a tam pro mý štěstí, oni nám asi schválně dali německýho, protože viděli jsme Češi, tak jsem, tam byl Němec, překladatel, nějaký práv, nebo s právničkou německý překladatel, říkám, co tady do prdele děláme. No a vy tady jste, protože jste napadl svoji ženu, říkám, prosím. Říkám, protože to je ona. No a teda, protože napadla vás. Říkám, no tak to je v pohodě, ne? Tak jsme teď řekli, že to nic nebylo, ale jdeme domů, nejdete. Říkám, jak jedna věděla, si jako z nás, jako prdel. Zítra máte soud. Říkám, jako jak jsou to, jako, ty mi teď chceš říct, že to je od teďka. Mám být ještě 24 hodin. Jo, podle zákona. No, takže já bych to shrnul, prostě tohle to bylo snad jako největší ponížení v mém životě, protože zaprý totální strach. Totální strach, protože tam fakt jako tam nebyly kamery, tam nebyly dozorci, tam nebylo nic, ten frajer by se zbláznil. Naproti mě v celé frajer tam mlátil tak dlouho hlavou, až mu začal stříkat krev z hlavy, asi byl sfetovaný nějaký černoch. Ale jako tam, kdyby někdo mě tam prostě začal škrtit nebo cokoliv, tak nám prostě zabije a zjistí to podle mě tak po 10 hodinách. Uprostřed místnosti byla takový ten záchod, co známe z Itálie, ten nášlapný taky. A tam bylo všechno nasráno, nachcáno a tam v tom člověk prostě musel být. Tam nešlo zamouřit oko, protože si nevěděl, jestli ten frajer co bude dělat, jestli ti něco udělá nebo neudělá. No, že 39 hodin jsme tam byli, no. Dozvěděl ses pak zpětně, z čeho pramenilo to, že si měl napadnout svoji ženu? No, protože tam přišli, že jo, tak tam zavolali policajti, že jo, tam přijeli policajti. A kde, kde a zavolal? Nebo jestli tam projížděl, nevím, no, tam, já nevím, to, protože tam, my tam byli sami dva, jako nás, jako i Španěl, a tam prostě všichni řvali něco španělsky, já nevím, co tam s nima, jakoby řešili, nebo řešili. Mě zbalili prvního, takže předpokládám, že tam někdo říká, že jsem zmlátil svoji ženu, když jsem za to byl obviněný. Nebo jestli to nás prostě navlíkli, protože jako oni tam byli naštvaný všichni, ty fanoušci, takže. Tam bylo zajímavé, že tam vzali tu ženu, no. Takže to bylo jednoznačně potom zjistil, že jsme tam byli 39 hodin, nejvíc jsme tam mohli být, tam byli 39 hodin, takže prostě nám to udělali. Zjišťoval jsi i nějak zpětně, co se stalo, nebo snažil ses domoct něčeho? Snažil přes žena dostala, já jsem se snažil, já anglicky docela se dorozumím, telefon neexistuje, nic mi nedal, žádnou šanci nikam volat. Žena nějakým způsobem, což jako já se tomu teďka směju, se tomu směju doma, ona nějakým způsobem, ona jak Češi v Egyptě na dovolený, víš, prostě s tou češtinou, když mluvíš pomalu na hlas, tak oni tě rozumějí. Tak já si pořád směju, že nevím, jak jim to řekla, ale prostě ona ten telefon dostala. Na jeden telefonát. A zavolala mojí mámě. Jeden telefonát. No a ta potom zpětně víme, že volala na ambasádu. Ty se nás vysrali. Česká ambasáda. Řekli, jo, my tam přijdeme, ale v pondělí, byl pátek. Takže jako, dobrý den, no. Takže vůbec nic. Řekli nám, ten právník německý mi řekl, že tam máme zárok soud, tak tam ho radši nezdíme. Tam se nezdíme. Takže teď do Španělska nemůžeš, protože... Já nevím, že tam nemůžu. Já tam ještě ten soud ještě nebyl. Bude v létě, že jo, protože to je před rokem. No, to bude v dubnu někdy. Takže to ještě není uzavřené a ty můžeš něco tam ještě má být, no. Odsouzen za něco. Jsem odsouzený asi není za co, no, ale prostě možná to ještě řešit budeme, že žena je policistka, tak abys to nebyl nějaký ten průšvih, ale jako to je strašný, no. Jako nemám chuť, jako já do Španělska určitě nepadu, takže po tady tom, co se nám stalo. Jsou prostě zaprvé, to jsou, nebo říkat cikální, protože já mám rád, já jsem z Teplic, Romy mám rád, takže já jsem tady v tom jsem, já jsem vlastně tak jako bílej cikán, ale to jsou fakt jako prasata ty Španělové. Neumí anglicky, nechtějí mluvit anglicky. Prostě sám si tam prostě, já nemůžu najít jakoby normální slovo na ně. Mm-hmm. Mluvil jsi o tom, že tě tam zmlátili v autě, nebo tak. Ty jsi to opravdu popisoval, kdyby to bylo z filmu nebo tak? No ne, tak totiž to zná, jakoby asi každý do ní dostane nějaký žilízka, ono jako když na policajce, tak tě prostě utáhne tak, že se z toho prostě úplně jako můžeš, já teď si mluvit tak strašně zprostě, ale to prostě to je bolest, to se prostě nedá. Já mám ještě dvakrát operovaný rameno, prostě mám těm šup, můj to utáhnu, to je tak, že máš prostě křeče úplně do všeho a prostě a vlastně v těch křečích on ty také tahá ty ruce, takže když chce. No pak jako by tam někteří už jsme tam byli trošku díl, tak už jsem se tam s nima trošku jako s kamarád, tak tam mezi nimi byli i normální. Přinesli třeba jich jako nějakou bagetu a vlastně byl normální, ale ty, co nás jako by vyloženě tam přijímali, tak to bylo peklo. No a když vás teda pustili po těch... Tak jsem šel napivat ženou. Fakt. To bylo strašný.
Já jsem tiž myslel, že už se z toho vězení nedostanu, to, do toho nezažil, protože 37 hodin to už je fakt jako na jako máš fakt jako žalušky a hlavně ty už jsi pak jakoby tak bezradnej, protože nemáš vůbec, jakoby ty s nikým nemluvíš, vlastně s tebou vůbec nikdo nemluví. Dostaneš jako nějakou krátkou informaci o to, že máš další na soud, pak s tebou zase nikdo nemluví. A vlastně já jsem žil v tom, že vlastně ještě pořád, když jsme jeli k tomu soudu, tak si ještě pořád neměl své věci, jak já jsem si říkal, no jo, to ale znamená, už si nad tím člověk začíná přemýšlet, ale že jedu k soudu a když nemám na sobě věci jako civil, tak jedu vlastně k soudu a co se stane, když mě vlastně, a myslel jsem, paradoxně jsem si pořád jsem měl v hlavě tu Češku, jak byla v tom Pakistánu. A říkám, ty, tak dobrý, jsme v Evropě, ale stejně jako to je, co když ten soud prohrou, to je buď měsíc, dva. Víš, to už pak jako seš tak jako bezmocný, že vlastně ty vůbec nevíš, co se bude dít a vezli tě v šesti lidech. A přišel si vlastně k tomu soudu, kde si vůbec nevěděl, že to je soud, to byla vlastně taková ta samá celá, akorát, že vás tam bylo šest a seděli jste tam takhle na TT, vlastně na tom betonu a jednoho po druhém brali, ale třeba po hodině jedno, tak si pro jednoho vzali, už se nevrátil. A říkám, tak asi ho pustili. Šel tam druhej, on se vrátil zpátky. Říkám, a je to prdeli. To znamená, že toho asi, ten asi nepochodil, že jo. A on to nebyl vlastně úplně jako soud, to bylo vlastně nějaký, já jsem tam pak šel, že jsem vlastně, a tam už byl zase ten Němec, nějaká státní zástupka, tam jsme si jako přečetně to máme, co mi tam řekli. A něco se tam musel papírovat, ale trvalo to zase další 6 hodin, takže jako 39, no nakonec. Zvládla to tvoje žena ve výsledku lépe, když je policistka? No. My jsme se o tom pak asi moc ani nechtěli povídat, ono to bylo takový, To byla, já jsem si mě cítil, snad byla snad největší úloha v mém životě, já jsem najednou pak jako by byl venku a ty člověk najednou zjistí, co to je být svobodný. Fakt jako, jsem tomu nevěřil, že se vystaneme oba dva ven. Takže to bylo fakt jako krásný, proto říkám, jsme tam sedli, jsme se tady pivo. Teď jsem byl, teď, ono to další věc, jako kolik to stálo peněz, jako, všechno nám propadlo, že jo, letenky, hotel, teď jsem musel brát nový hotel, nový letenky. A já jsem ještě, když jsem odcházel, právě proto jsem zjistil, že tam jezdit nemám. Já už jsem tam vlastně, v té poslední fázi už jsem nebyl vězení, jsem byl v takové místnosti, kam už nám hodili vlastně věci, se mohl převlíknout toho civilu. Já tam dostal nějaký jejich ten mundur, protože mi to roztrhli to tričko. A už jsem byl jako převlíklý, takže už jsem měl pocit, dobrý, už se nevrátím aspoň do toho vězení. A už jsem dokonce mohl i vyjít na záchod ven mezi lidi a říkám, můžu si dát kafe, jo, já ti ho koupím, ten Němec, ten právní. A já jsem si dal to kafe a už jsem měl to sebevědomí a říkám, tak, co všechno můžu vyfakturovat? A ona mě. Seber se. Jdi domů. A hlavně, ať ti nenapadne, jsem za rok jezdí tomu soudu. Vůbec se nejezdí. Zapomeň na to, ať domů. Takže já jsem v první fázi byl takový ten, říkám, tak a teď jsem na straně, a teď prostě tam tady sežrat letenky, a to ještě dostaneme zpátky peníze, a on mi to vlastně řekl rovnou, no to vůbec okolo nezkoušej, takže tam asi nemáš absolutní šanci, vlastně, když oni si to sami ošéfovali, udělali takovýhle obvinění, takže kdyby jsme tam přijeli, tak ještě dostaneme nějaký flaster, protože jako tam nemáš asi na 100% tam sežnou x svědků, co prostě dosvědčí, že jsme se mlátili, že jo. Když ses dostal ven, šli jste na pivo, tak odletěli jste pak co nejrychleji, nebo jste ještě v Barceloně zůstali? No, my jsme museli právě, to byla další věc, že jsme šli na hotel, to byly asi 39 hodin, to je dva dny skoro, že dva dny. Takže jsme měli vypakované věci z hotelu, že jsme tam museli hledat, museli jsme se tam, jestli se tam můžeme vysprchovat, takže tam jakoby, takže my jsme, ještě další den jsme tam byli, až druhý den jsme letěli, no. Komu jsi zavolal jako prvnímu, když jste se dostali ven? Mámě. A ten telefonát byl o čem? Co jsi řekl jako úplně první? No my jsme hodně, já jsem měl štěstí, že jak nás pustili ven skoro stejně s ženou, tak žena mi řekla vlastně, že ten jeden telefonát měl, to já jsem nevěděl. No, takže já jsem jenom volal vlastně jako mámě, že už jsme venku oba dva, a ona věděla. Takže ona jako strašně nadávala jako na, ten, na tu ambasádu a že prostě si bude stěžovat. Říkám, to už na to se už teď, a to jsme si pak řekli, že oba, a to už pak nemáš sílu, protože když jsi jako pak tě pustí ven, tak jsi tak šťastný, že jsi venku, že už ti říkáš, ty, protože já bych se už to vůbec nechci vracet, musím to úplně zapomenout. Vraťme se nakonec ještě k tomu, čím jsme začali. Já jsem ti zapomněl dát jednu hodně důležitou otázku. Půjdeš bojovat do klece pod oktagonem. Ano. Uvažuješ o tom,
ať ten zápas vyhraješ nebo prohraješ, že by byl nějaký další? Tak bavíme se o tom, že asi bych musel jenom, asi jako když prohrou, tak asi tím pádem to padá, ale nikdy neříkej nikdy, jako kdybych vyhrál. Nabídka, poptávka, tak ono to je o tom, že to má, když člověk má prostě to sportovní srdce, tak jako ono, je to ego, že jo, jestli bych vyhrál a vyhrál bych nějakým způsobem, asi, že by to byla nějaká plácaná, viděl bych, že prostě na to nemám, jsem třeba vyhrál. Kdybych vyhrál, takže prostě si člověk řekne, jo, já jsem se něco naučil, tak se dokážu představit, že by asi člověk ten antrenér chtěl ještě, no, ale si to nedokážu představit. Asi když prohrou, tak určitě to padá. Už v Německu už nechci, jako. V Čechách taky nechci, ale kdyby vyhrál, tak si umím představit, že asi to srdce toho jakoby sportovce si řekne, jestli by bylo něco zajímavého, tak možná bych o tom přemýšlel, ale to teď tady spěkám o nějaké věci, že jsem ještě nedostal ráno na tréninku, takže se nemůžem bavit o tom, jestli bych v tom chtěl pokračovat. Dozvíme se to kdy přesně? Jak to dopadlo? Co? Zápas. Bude v červnu? V červnu určitě, no. A ví se už datum? To se neví, přesně neví soupeř, jo. Tam další věc je ten Frankfurt, taky se neví, jestli to bude přímo Frankfurtu, protože tam jsou jenom dvě možnosti, že jo. Tam, kde to teď bylo, vlastně tím udělali rekord MMA v Německu a tam to je 12-11 tisíc hala a tam už nic jiného mezi není, už jenom fotbalová arena 50 tisícová. Takže nikdo neví, jestli tu arénu vůbec dají a jestli to vůbec má smysl, to záleží podle soupeřovi. Takže je dost možný, že to nebude ani v Frankfurtu, protože tam by tam bylo třeba něco 30 tisícového nebo jako auto 20 tisícového, tak jo, ale tam nic jiného není. Takže tam je tohle, anebo 55 tisíc hlavní stadion. Takže ten Frankfurt moc nevypadá. Tak my ti budeme přát co největší arénu, co nejpřijatelnějšího, nejzajímavějšího soupeře. Díky moc, že jsi k nám přišel. No a s vámi, milí diváci a posluchači, se teď loučíme a přesuneme se ještě na platformu Hero Hero, kde Martin dostane několik otázek od vás, od diváků.